Takže ahoj, dobrý den, já vás zdravím u mého dalšího videjka ze hry Minecraft a dneska nyní se pokusíme o stavbu stanice Českomoravská, protože to je teď aktuální, že se rekonstruuje stanice Českomoravská a Pankrác. Takže minule jsme dělali stanici Pankrác a jak jsem říkal, že to budeme střídat. Jednou budeme točit Pankrác, jednu Českomoravskou. Takže teď se podívám jenom jak vypadá ta Českomoravská. Si dáme mapy CZ na mobilu a dáme si tady Českomoravská. Jo, tady. Ne, České Budějovice ne. Já jsem chtěl Českomoravská. Českomoravská. Tak. Jak vypadá. Moment. Jo, už tady to mám. Takže můžeme. Nejdřív to vyzkoušíme na povrchu. Jo, nejdřív to vyzkoušíme na povrchu a potom teprve jako na zkoušku a pak to budeme stavět do podzemí. Takže tady to zkusíme postavit. Takže to tady vyhodím, že to nepotřebuju. Tyhle ty bloky nepotřebuju. Dáme sem nějaký, když k tomu hodil. Nějaký takovejhle blok. Jo, to by mohl být on. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 a teď dáme třeba 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Teď 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Tak. Že zkusíme to. To je přesně barva toho bloku, která odpovídá tomu designu té stanice. A tohle to je jenom na zkoušku, jo, tohle. Pak to bude samozřejmě v podzemí, jo, ale. Tohle to je zatím jenom jako na zkoušku. Tohle to je zatím jenom tak, jako tak na zkoušku. Stavím to jenom tu tak jako na zkoušku a potom příště už na nečisto. Příště budu zase dělat
stanici Pankrác, budeme pokračovat a budeme to různě střídat. A taky plánuju dělat i nějaký dálnice, plánuju dělat taky nějaký dálnice nebo nějaký vlakový tratě, metro, potom plánuju to metro, potom dálnice, potom vlakový tratě a podobně, no. Pak tu hasičárnu dodělat a pak ještě tu školu a plánuju docela toho docela hodně. Takhle. Tak ještě tadyhle. A to bude jenom tak, jako tak na zkoušku, no. Dělám design ty českomoravský snad centrefil, tu barvu toho designu té stanice a já myslím, že doufejme, že jo. Ještě tady dole. Tak, teď budu potřebovat nějaký bílej betonový blok. Nějaký bílej. Něco takovýhleho. Teď to bude kolik? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11, no. Takhle, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ne, tak to už je moc. Takhle. Teď zase zpátky nějak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tak. Vypadá nějak jako takhle. A teď začíná být tma. Jo, a tady dole ještě nějaký černý blok. Takže tady musí najít ještě nějaký ještě černý blok. Tak to bude asi něco takovéhleho. Tady to dole tady musím zbourat. Ne, tady. Jo, to je něco takovýhleho. Tady to musíme zbourat, tady to dole, protože tady se to moc jaksi nepovedlo. Takže takhle. Dáme tady ten takový hnědej blok. No a ještě tadyhle. No a teď už by to mohlo nějak jaksi odpovědět. To zkusím spočítat ještě jednou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Je 18, no takže to musím dělat znova. Že to zbourám. Že to jsem dělal, vypočítal jsem to blbě. Takže to udělám celý, tady to. No, znova. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Tak. A teď jdeme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Tak a teď konc jedeme 26. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Tak. Takže takhle. To úplně přesně ta barva. Nějak takhle. A teď tady někde by měla být taková červená. Čím to udělat? Takovou červeným blokem, třeba tady tím. Tady takhle. Nějak takhle jako a teď tady dáme tenhle ten blok. Ne. Jakože to je jako ta českomoravská, no. Nějak jakoby takhle by měla jakoby vypadat, no. Teď tady to je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jako takovej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Tak. Teď to tady takhle vykopeme. Pro ty koleje. Že jo. To takhle vykopeme. Natáčí to ještě? Podívám. Jo, natáčí to ještě, tak dobrý. Že to natáčí. Takže takhle, teď to takhle vykopeme. Takže takhle nějak. Takhle. Vykopeme takhle. Takhle to. Vykopeme. No jinak jak se máte, chat? Jinak jak jste přežili první týden školy? Já doufejme, že jste ho přežili. Doufejme, počkej, jak to, že? Jo, já jsem to tam nepoložil. No, takže takhle to bude pro ty koleje. Tadyhle takhle. Tadyhle. Tady budou takhle koleje. Tady budou takhle ty koleje pro metro. To takhle vyplníme. Takhle to vyplníme takhle. Takže nějak takto. To vyplníme. Bude to tohleto zase na kanále zase Metro Craft Builds. Budu tu střídat, bude to střídat jednu. Budu stavět stanici Pankrác. Jednou tu Českomoravskou, protože jsou teď hodně aktuální, protože se uzavřely stanice. Českomoravská se bude rekonstruovat, nebo už se vlastně rekonstruuje. A stanice Pankrác. A tu jsem vlastně u minulých videí vlastně vám říkal, no. Takto. Tak, že to nějak takhle máme. No a teď nějak ještě tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18 ještě
18. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18. Jo, to už je nějak moc. To už jsem udělal nějak moc. Takže to musím najít nějakou tu trávu a zadělat to. Protože tohle už je moc. Tak tohle už je moc, ale to bohatě stačí. Tak. A teď to takhle vykopeme tu trávu. A tady bude takhle chodník nebo pro ty cestující, jak tam čekají na ty vlaky. Na metro, no. No, teď to takhle vykopu. Tak to bude tady pro ty cestující. Ta plocha nebo to nástupiště vlastně pro ty cestující. A už zase začíná být zase nějaká tma. A tohle to jenom zkouším. Time set day. To je to jenom zkouším stavět tu českomoravskou, ale v reál potom ji budu dělat, že jo, potom pak v tom tunelu potom. Jako v podzemí, ale zatím ji zkouším nad zemí a potom ji budu pak stavět pak v podzemí, teď to zkouším jenom nad zemí. No, takže teď to tady takhle vykopávám. No, co bych vám to ještě tak pověděl, no. Já tady zatím teda takhle kopu tu trávu, už to za chvíli bude. Tak. A teď jak bude vypadat ten chodník, jakou barvou. Nějakou... Nevím, něco... Na způsob, jako je ten hladký kámen, asi něco takovýhleho, no. Takže tady začnu dát takhle hladký kámen. Pro to nástupiště. Nebo jak tam čekají ty lidi na metro, teda cestující, no. To je jako jejich chodník, no. Takovýhle chodník teďkon tady. Takhle postavíme. Teď to takhle rozdělíme, aby se to rychlejš stavělo ten chodník. Samozřejmě, že ještě trochu ho vyvýším. Ono začalo pršet. Teď uděláme V a her clear a přestane pršet. Tak, super. Jo, ještě musím dát ještě nějaký ještě žlutý blok tady. Tady někde u tohohle. Nebo co? Ale to tam asi dávat nebudu, to je nějaká blbost. To je pro ty koleje, no, ty metra, no, to jsou ty kolejový. To jsou ty koleje metra, no. Bude ještě muset tam udělat. Takhle.
Natáčí to ještě, nebo ne? Jo, ještě to natáčí, takže ještě chvíli a pak už bych to asi ukončil. Teď dělám teda ten chodník. A ještě ho trošku ještě zvýším. Takže nějak takhle. No, takže to ještě budu muset víc jako ještě zvýšit. Takhle. Chodník, kde budou čekat ty cestující a pak tam budou ty pilíře. Tak tady tu část mám hotovou. Ještě tady tu si takhle rozdělíme, aby se to lépe stavělo. Tak, výborně, aby se to nějak lépe stavělo. A příště budeme pokračovat s pankrácí. Nějak takto. Nějak takhle. A poslední pár bloků, tak, výborně. Tak, a teď konc. Musím nějak zvýšit takhle. Aby to bylo jako ten chodník pro ty cestující. Nebo nevím, jak se tomu říká. Asi nástupiště, no. A když nástupiště to je ve vlaku. Ale tady nevím, jak se tomu říká. Vestibul metra? Jo, tak řeknu vestibul, no. To bude vestibul, no. Tohle, no. Prostě kde tam čekají prostě ty cestující na to metro, no. Takto, no a teď tady to budu muset nějak jako rozšířit, protože tohle se nepovedlo. Tady to zbourám a tady to budu muset rozšířit, takže takhle. Takhle, takhle. Tak. Takže ještě to udělám ještě o pár, takže takhle. Tak, teď začneme tadyhle. Tak, tadyhle. To je takový oblouk. Tam to nějak jako vyjde. Ten oblouk. Začnu to nějak. Ne, to vůbec nevychází. To je nějak až moc. Jež, tady to ještě budu muset tady ještě prodloužit, jo.
Tady to ještě budu takhle muset ještě takhle prodloužit. Takhle. To spíš jak nějaký barák. Ne jako nějaký to metro. To spíš vypadá spíš jako nějaký barák, než nějaký metro. No jo, to spíš vypadá spíš jak nějaký barák, než nějaký metro. Já to neumím, tam v Minecraftu to nejde udělat, aby to byl jako ten oblouk. Já se budu muset podívat, jak ten oblouk s ní vypadá. Tady to vůbec není. Ten oblouk. Tady je. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tak je to ještě o 20. Počkejte, to někde mi to vypadlo. No, tady jsem to vůbec neměl takhle dělat, že nějak to připomíná hrozně jako barák, i když jsem chtěl dělat jako takový ten oblouk na ten pilíř, no. Nějak jako takhle, a teď nějak jako takhle, nějak jako jo. By to nějak jako vypadalo jako to metro. No, takže nějak takhle jsem začal tu Českomoravskou. No, já myslím, že to Bátě stačí. Myslím, že to bylo úplně Bátě to stačí. Doufám, že se vám moje videjko líbilo. Ze Českomoravský je to zatím na zkoušku. Jestli jo, tak mi zanechte like, odběr a zvoneček, aby vám jiný podobný videjka už neunikly. A příště budem stavět zase Pankrác. Budem to střídat, jednou budem stavět Pankrác, jednou Českomoravskou, zkusíme to jako na zkoušku a potom začneme hloubit tu Českomoravskou jako do podzemí a uděláme to v podzemí, jako tu Pankrác. Zítra bude Pankrác, budeme dělat chvilku Pankrác, pak chvilku budeme zase dělat Českomoravskou a různě to budeme střídat. Takže jo, takže mě těšilo, doufám, že se vám moje videjka líbí, jestli jo, tak nezapomeňte zanechat mi like, odběr a zvoneček, aby vám jiný podobný videjka už neunikly. A u příštího a u další videjka se na vás budu moc těšit příště. Mějte se moc hezky a čau u dalších takových videí. Čau.